Ahoj, dneska jsem se rozhodla natočit něco jako vlog, nebo asi vlog, a že jsem si říkala, že konečně vezmu mobil do ruky a natočím vám nějaký svůj den. A je to taky proto, protože včera jsem byla poprvé na předporodní přípravě nebo na kurzu a chtěla jsem vám z toho něco říct, nějaké dojmy čerstvé, něco vám ukázat a o něčem vám povědět. Já jsem původně na ten kurz vůbec nechtěla jít, nebo říkala jsem si, že to není jako úplně potřeba, že přece porod je věc přirozená, není nic přirozenějšího na světě, blá, blá, no. Ale říkala jsem si, že jsme prostě tady ve městě, nikoho tady neznám, takže se třeba s někým i seznámím, že by to bylo fajn. Ještě včera se mi tam moc nechtělo, protože teď jsem nějaká unavená, začínám vlastně 8. měsíc za týden, nebo ani ne za týden, takže už se tak jako vleču, valím kulím. Ale musím říct, že jsem strašně nadšená, že jsem na kurz šla, bylo to super, ta dula byla taky úžasná. Z čeho jsem trošku rozhozená, že už jsem byla přesvědčená o porodnici, kde budu rodit, a co jsem se včera dozvěděla, tak už tak přesvědčená nejsem. O tom předporodním kurzu určitě řeknu asi v nějakém videu, jak se připravu třeba na porod. A zase mi to zpátky připomněla ta dula, že vizualizace jsou důležité, mít věci na očích, naše cíle a tak dále, takže jsem si na ledničku udělala tenhle ten nápis a každý den ho xkrát vidím, takže to je super. Napište mi, jestli si taky takhle něco vizualizujete, píšete nebo si dáváte nějaké fotky vašich snů. Určitě budu ráda. Já se porodu nějak nebojím, ale abych pravdu řekla, tak se zatím na něho ani nějak jako, ne že netěším, no zatím je to v takové asi neutrální rovině. Nicméně čtu nějaké knihy, sleduju videa, teď jsem vlastně na tom kurzu byla a samozřejmě nějaké kroky pro pohodový porod dělám. Pak bych chtěla natočit asi nějaké video, co mi třeba pomohlo, jak se připravu a tak dále, takže tam bych to asi rozebrala nějak víc, tady to asi nechci úplně rozpatlávat, protože chci, aby to mělo nějakou hlavu patu. Samozřejmě si píšu nějaký papír s věcma, kde bych vám o tom chtěla říct víc. Tamhle trošku začíná koukat sluníčko, což je super, protože toho sluníčka je zase opět málo a mám dojem, že je spojená nejen těhotenská únava, ale i taková ta únava už z té zimy, tmy a tak dál, no tak. Nevím, asi nejsem sama. Já jsem vám chtěla ukázat dalšího pomocníka pro miminko, respektive pro nás. Tady ten teploměr do vody, kupovala jsem v DM-ku a hrozně se mi líbil. Takže já rozhodně nejsem typ, co něco pozná podle loktu. Takže do začátku určitě tohle. Chtěla jsem vám ukázat, co bude k obědu. A budeme mít dneska tuhletu brokolicovou polívku, je strašně dobrá a dělala jsem jenom tak, že jsem osmhla cibuli, dala jsem tam vodu a používám tenhle ten bio vývar nebo bio bujon, jak to nazvat, kuřecí v prášku, bezgluténový, je výborný, je ho tam opravdu hodně. Takže ten jsem do toho dala, pak na kousky brokolici celý rozmixovat, nějak dochutit. Dala jsem tam polévkové koření, nebo teda bylinky, jenom jako a no, jo, tak to bylo málem, co nem to, to by se vyplatilo. Tyhle bylinky, sůl, pepř, a rozšrotovat. No tohle jsou, když už to tady mám spadly, tak síla květů, to jsou na dezertíky, jo, ale toto kdyby mi spadlo do polivky, tak by to bylo velmi vtipné. A nebo nebylo možná. A jenom rozmixovat a úžasná polivka je na světě a pak ještě budu dělat asi špagety carbonara. Jdu najít auto. Ze mě už je slaměná vdova, protože jsem manžela poslala na víkend s klukama na hory, abys to ještě užil, protože pak asi jako až bude malá venku, tak se jen tak nikam nedostane, nebo až bude těsně před porodem. A já jedu vlastně za mamkou, za Aurou a chtěla jsem vám ukázat takovou tašku, do které jsem se zbalila, nebo jako je tam hodně věcí, ale prostě jde o to, že jsem tašku kupovala na Aláču, kupovala jsem si dvě, jednu menší, jednu větší do porodnice. Ale samozřejmě to ještě nějaký čas bude a aby mi tam jen tak neleželi, tak je samozřejmě budu používat. A jsou skvělé, úžasné, jsem z nich nadšená, můžu jenom doporučit, pokud dohledám odkaz, jakože asi dohledám, ale spíš ho nezapomenu tam dát, kdybych ho, tak mě to připomeňte a dám ho dolů do infoboxu. Taška vypadá takhle, já mám takovou oranžovo-hnědou verzi, docela jsem samu sebe překvapila tím designem, že jsem si vlastně vybrala. A tady můžete vidět
že je to takový jako šustivější materiál, je to ale skvěle ušité, vzadu je taková menší kapsa a můžete to mít i přes rameno, vlastně takový ten dlouhý oblouk. Tohle je ta menší verze, to bude tuším pro malou a já mám tu větší verzi pak pro sebe, mají tam víc odstínu a jsem z ní fakt nadšená. Tak já už jsem si udělala kávičku, respektive karo, ale normální kafe taky piju, tomu se jako vůbec nebráním, třeba jednomu denně, vůbec ničemu to nevadí. Než si tady nastartuji počítač se seriálem Vikingové, protože teď se dodělá na předposlední díl, tak jsem vám tady chtěla ukázat ještě tuto sukni, kterou jsem dělala, ono to asi do toho záběru moc nedostanu. Takováhle jako mini, takže až ji pak nějak normálně hezky nafotím, nachystám, taky vystavím na fléru a bude k dispozici, ono ještě musím tady nějaké proužky tam dodělat, takže tak, já jsem měla posledních pár dní, kdy jsem nějak nebyla schopna nic moc dělat, nebylo mi úplně dobře, takže se do toho zase vrhnu. Jde se na to, Vikingové, předposlední díl, takže... Dobře, nejsem takový king, abych se díval s anglickýma titulkama, a jdeš tam český. Tak jak jste mohli vidět, tak háčku deku pro malou, není to žádná krátkodobá záležitost, už to tady šudlám docela dlouho. A už se blížím k délce metru, strkám tady prst před to, ono už je prcvětlo. Už se blížím k tomu metru, což mě asi bude stačit. A je to takový cik-cak vzor a ještě to budu celé obháčkovávat. A naposled jsem si teď zkoušela růžovou rtěnku, protože si tady jdeme na rozlučku se Svobodou. A ano, i Valerie chodí ještě na párty. Takže jsem to teď zkoušela a já vám děkuji za pozornost, za to, že jste dneska zkoukli tenhle ten vlog a budu se těšit u dalšího videa. Ahoj!